Hezký den, dámy a pánové. Mé jméno je Stanislav Novotný, se mnou je to můj kolega Jan Kopřiva a my vás vítáme u další epizody, ale v Security Castu. Nová varianta ransomwareu, která cílí na zařízení s operačním systémem Android, našla nový způsob, jak obejít integrované ochranné mechanizmy tohoto operačního systému a prakticky zamkla to dané zařízení a požadovala po uživateli výkupné. V příspěvku to na svém blogu podrobně popsal Microsoft 365 Defender Research Team. Ransomware, který Microsoft Defender pro Endpoint detekuje jako Android OS mallocker.b, není ale pro Android Android neobvyklý. Aktuální verze tohoto ransomwareu ale ve skutečnosti nešifruje data oběti, místo toho ale obvykle blokuje přístup k infikovanému zařízení překrytím displeje správou s informacemi o zaslání výkupného, která blokuje vše ostatní na displeji toho zařízení čímž jej prakticky činí nepoužitelným. Android 10, který byl vypuštěn v září 2019 do jisté míry eliminoval tyto takzvané overlay attacks, ale podle Microsoftu se aktérům podařilo ochranu obejít tím, že zjistili, jak operační systém zpracovává oznámení o příchozích hovorech. Společnost Microsoft k tomu celému uvedla jen to, že rodina ransomwareu Mallocker má ve spojení s útoky na operační systém Android dlouhou historii zdokonalování právě tohoto ransomwareu a že očekává, že nové varianty budou využívat stále sofistikovanější techniky a to právě právě ve snaze vyhnout se své detekci. U firmy Microsoft ještě chviličku zůstaneme. Ta totiž v minulém týdnu za přispění mnoha jiných organizací dočasně vyřadila z provozu komanda kontrol infrastrukturu botnetu TrickBot. TrickBot je jeden z těch velkých botnetů, který v současnosti po úspěšné kompromitaci cílového zařízení velmi často distribuje jako další vlnu ransomware. Vzhledem k tomu, že TrickBot je dlouhou dobu trnem v oku spoustě bezpečnostních specialistů, ale také států, není proč se divit, že proti němu už bylo spuštěno větší množství kampaní. Na konci minulého měsíce provedly americké úřady jednu akci s cílem dočasně vyřadit z provozu kontrol infrastrukturu TrickBotu, což se povedlo, nicméně TrickBot po několika dnech opět začal fungovat. Ke stejnému kroku přispěli američané na začátku tohoto měsíce a opět se jim podařilo TrickBot na několik hodin, potažmo dnů, vyřadit z provozu. A Microsoftu se minulé pondělí povedlo v podstatě totéž. Ano, vždycky při vyřazení té komanda kontrol infrastruktury dojde ke kompromitaci značné části toho botnetu a byť se útočníkům podaří obnovit komunikaci s ním, z pravidla je ten botnet už do jisté míry oslabený. Co udělal Microsoft v pondělí minulého týdne? Na základě soudního příkazu převzal kontrolu nad IP adresami. Ten botnet se sice vzpamatoval hned v úterý a útočníci byli schopni dál jejich využívat, ale věc, která je na celé téhleté kauze zajímavá, je onen soudní příkaz, který se Microsoftu podařilo získat. Historicky totiž velmi často antimalvérové organizace a další bezpečnostní firmy měly problém s tím získat povolení vyřadit z provozu IP adresy, na nich jsou provozovaná komanda kontrol centra, do chvíle, než byl stoprocentně prokazatelný nějaký škodlivý úmysl a škodlivé činění ze strany provozovatelů daných serverů. V tomto případě šel ale Microsoft jinou cestou. Podařilo se jim zjistit, že pro řízení TrickBotu jsou používané produkty Microsoftu, konkrétně operační systémy Windows, a pro vývoj TrickBotu používají jeho autoři rovněž knihovny, které poskytuje společnost Microsoft. A principiálně se jedná o zneužití produktů Microsoftu ve chvíli, kdy někdo vytváří takovýhle botnet s pomocí jejich knihoven, jejich produktů. Tudíž Microsoft celý ten požadavek Založil ne na tom, že se jedná o škodlivou aktivitu ve smyslu šíření malvéru, ale založenou na tom, že se jedná o zneužití jejich produktů. To americký soud potvrdil a vzhledem k tomu, jak funguje soudnictví ve Spojených státech, vytvořil tím poměrně zajímavý precedens, který do budoucna zřejmě uvidíme využívaný v rámci pokusů o destabilizaci nebo likvidaci i jiných botnetů. Další zpráva, na kterou se podíváme, se týká společnosti Google. Ta totiž odhalila, že byla v roce 2017 cílem DDoS útoku o síle více než 2,54 terabitů za sekundu. Útočníci při tom útoku cílili na tisíce Google IP adres současně a použili k útoku několik metod v několik měsíců trvajícím útoku. Google tento útok nepřipsal nějaké konkrétní skupině, ale akorát uvedl, že UDP pakety, které se chrly na jeho systémy, pocházely ze zařízení, které využívali několik čínských poskytovatelů internetových služeb. Tato samotná snaha nebo tento útok nevytvořil Google problémy a jeho služby a infrastruktura zůstala prakticky bez úhony. Na počátku tohoto roku jsme vás ale informovali o podobném DDoS útoku, který měl velikost 2,3 terabitů za sekundu a byl ohlášený společností Amazon AWS. V tu dobu se jednalo o největší oznámený DDoS útok, jaký jsme tu kdy měli. Nakonec se tedy ukázalo, že Google čelil útoku většímu už o tři roky dříve, tedy v roce 2017. Pro poslední zprávu dnešního dne se vrátíme zpět ke společnosti Microsoft. Ta totiž v minulém týdnu publikovala, jak jejím tradičním zvykem, takzvaný Patch Tuesday Update, čili balík záplat pro své produkty v rámci druhého úterý v měsíci. Ze zranitelností, které byly v tomhletom balíku záplatované, stojí za zmínku větší počet. Například tam byla zajímavá zranitelnost, která umožňuje způsobit spuštění libovolného kódu na aplikaci SharePoint. Zdaleka největší zájem nejen ze strany médií si však získala zranitelnost označovaná Bad Neighbor. Jedná se o zranitelnost, která umožňuje provést útok analogický ke starému Ping of Death, čili poslat speciálně formátovaný ICMP paket, který způsobí pád cílového systému, aniž by musel člověk dělat cokoliv jiného. Ta zranitelnost spočívá v nekorektním zpracování ICMP V6 router advertisement paketů na straně síťového steku Windows. Jedná se o buffer overslow zranitelnost a teoreticky by s pomocí ní mohl hypotetický útočník způsobit i spuštění libovolného kódu na koncovém stroji. Vzhledem k antiexploitačním mechanismům, které jsou ale ve Windows a v knihovnách, které zpracovávají ty pakety přítomné, není dosažení toho remote code execution stupně úplně triviální, respektive je to, troufnu si říct, téměř nemožné. V praxi je ale velmi jednoduché tuhle buffer overflow zranitelnost použít pro způsobení DOS útoku, čili pro způsobení pádu operačního systému na koncovém serveru. Microsoft původně téhle zranitelnosti dal CVSS score. 9,8, ale vzhledem k tomu, že ICMP router advertisement pakety nejsou routovatelné skrz internet a tedy ten potenciální prostor pro zneužívání té zranitelnosti je citelně menší, následně byla ta zranitelnost, respektive její závažnost snížena na hodnotu CVSS 8,8. V každém případě se jedná o zranitelnost, jejíž záplatování je 100% na místě, protože už jsou venku PO kódy, které umožňují v laboratorním prostředí vyzkoušet, jak jednoduché je nezáplatovaný server pomocí jediného paketu schodit. To je od nás pro dnešek všechno, co se týká zajímavých zpráv z posledního týdne, ale ještě se s vámi neloučíme, dámy a pánové. Chtěli bychom vás totiž pozvat na konferenci Alev Security Talk, která proběhne 5. listopadu, původně měla probíhat v Praze, ale díky současné Stravotní situaci byla přesunuta online, tedy pokud máte zájem o bezpečnost a chtěli byste se k nám připojit 5. listopadu na den plný zajímavých přednášek zaměřených na Různé aspekty kybernetické bezpečnosti. Budeme rádi, když se zdarma registrujete na odkazu, který vidíte teď na obrazovce před sebou. Budeme doufat, že se alespoň někteří z vás budou mít chuť 5. listopadu k nám připojit. A pro dnešek vám mnohokrát děkujeme za pozornost a budeme se na vás těšit příště. Naslyšenou.